Patriku, neběháme, ale. Míro, kde jsi? Jízo, běž tam. Tam jsi měla... Pojď rád, pojď rád. Dělej, šlapni. Ale tak Patriku se vrace. Pojď, Míro. Dobře, to bylo. Pojď. Dobře, samé, je to zakončený. Je to nenapadne, ne? Tak malé a je to tyto. Pojďte to vyslí. Samé, pojď tím. Tak jde do toho teplička se mnou. Čuk, já ti dám noci na nohy. Pak se, až tam budeš tak chvíli. Pojď, Vandy, pojď. A to je nejsi taky něco na sebe. Ale budeš za půlku toho. Dobře. Pojďte rád. Jirko. Samé, nezapomeň, záda. On říká, že teď nemusí, že mám razák plnej. No tak to. Eliško, teď! Jo! Pojďte ven! Jo! Kam děláš? Ještě! Mirku, nikdo máš na středu. Uteč. Matej, nebude tvůj. Kdo má Marek? Dádo. Dobře, vrát, pojď ven, pojď to vytáhnout. Hraj, Káči, si hraj. Jirčo, dělej. Hraj. No, tak. Lepší, přidejte si. Dobře. Je tam. Dobře. Marku, pojď mu tady dole. Pracuj to, Kubo! Dejte si to, Káťo! Káťo, pošli mu to líp! Posílej! Ještě! Vole, Káťa, co mele? Ale taký sundej. Běž tam! Doraž! Nemáš, jedem, ještě! Vyšleď to! Tak teď! Dobře, doráž! Běžím pomoc! Míro! Pojď! Dobře, Mírko! Yes! Andy, dobře, Mírky! To... Jonáši, pojď mu naběhnout tomu Patrikovi, krucifix! Pojď! A teď tam křižu! Pojď, zrov! Mírko! Do ruky! Výborně. Dobře, 20 metrů vedle. Kaťa se tomu. Už hrajte. Si to spolu a hrajte. Patriku, pomoz si do prostředí. Pojď, pojď. Dopředu! Pojďte na ně! Výborně, Káťo, výborně! A zrychli to dopředu, ale! Dopředu. Káťo, zaber! Pojď! Dělej mu kliku!
Pojďte ale hrát, Filipe, někdo s ní, pojďte jí pomoct. Pojďte, ať to vrtoče, máš tady Filipa, máš tady Kubu. Nevadí, nevadí. Nevadí. Pojď si pomoct, ale hrát, pojďte. Nikdo není vás? Přemýšlej trošku. Pojď. Míro, Míro. Běháme. Mako. Výborně. Ještě. Dobrá, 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 dobr
Ani Eliško! Výborně,